jeho legrácky nemají konce. Ale nebudu vás nudit. No, fakt vím s tím. Co je vlastně pravda? Kdybych viděla, už se v tom sám nevyznám. Ale ona si taky umí vymýšlet. My se přece už dávno známe. Oldřich Nový. Už jsem se rozhodl, přiznám se. Tam prostě člověk nemusí vůbec věřit. A Nataša Golová. To je tak krásný. Tak teď je toho dost. Roztomilý člověk. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.